Okázalý masopustní průvod s desítkami masek prošel starým městem u Bruntálu. Zdejší oslavy masopustu jsou známé široko daleko. O vydání povolení žádám a za občany naše slibuji. Veselme se, pobavme se a pořádně si to užijeme ten dnešní den a naplníme ty bříška, ať ten masopust vydrží. Na svůj masopust jsme byli kdysi velice pyšní. Vždycky patřili nejlepším, tvrdí ještě dnes pamětníci. Tradice ale postupně upadala, až zanikla úplně. Před několika lety se jí podařilo obnovit. Účast se nakonec jako vyvrbila, že je pěkná ta účast. Loni to bylo podobné, obdobné. Sluníčko nám vylezlo, opět nám zasvítilo na cestu, takže my jsme spokojeni s účastí. Bylo to krásný, jsme rádi za lidi, co přišli. Dnešního masopostu ve Starém městě se účastní nejenom místní. Přijíždějí na něj i lidé z okolních měst a vesnic. Je krásný, masek plno, radosti plno, lístečky pro štěstí rozdávají. Každým rokem. Každý rok se účastní. No, je to skvělý, tak jako loni. Masopust se mi líbí jako každý rok. Ježíši, masopust to je úplně lepší ještě než Vánoce snad. K pořádnému masopustu neodmyslitelně patří i dobré jídlo a něco ostřejšího na zahřátí. No tak mám tady tankštele, diesel nebo natural, zelenou nebo rum. A dneska máme grilované krkovice, kuřecí prsa, kuřecí sténa a naše domácí klobásky, pradědovou vysočinovou klobásu. A ještě mám u toho střílení. To je domácí prdelačka, která zahřeje všechny, kteří přijdou sem. Největší zásluhu na obnovení masopustu ve Starém městě má sdružení Korálky. Obecní úřad nezůstal stranou a staronovou tradici podporuje. Ladislav Volejníček, televize Polar, Staré město u Bruntálu.